Takže čau lidi, já jsem Anet a jsem tady dneska s Bauškou a dneska vám tady ukážeme celý Stronghold a všechny ty kultisty zabít. Jakoby jich tady už docela hodně, takže to není úplně lehký, jo. My jsme natáčeli challenge, ale nevydáme to kvůli tomu, že jakoby prostě, no, kvůli tomu, nenahrála se nám asi 2 hodiny se nám nenahrály, takže. Takový modrý a ty jako jsou docela hodně těžký. Podolu. Je, dobrý. Tak. On se nás snaží zmátit přes. Jak to? On se na to. Postava modrej. Na to jako tady. Dolů. Já je vidím. Jsme to dali, lidi. Jakoby jenom s jednou bandáží, což je docela dobrý, protože to je vážný. Když se budeš mít tělo, tak mi to nasere. Pundaj. Loučí se s váma